Rok 2017 skončil, ale to neznamená, že si zase jednou nezaspomínáme na to nejlepší, co nám dokázal nabídnout, a že toho bylo opravdu hodně. Tento list bude rozdělen na dvě části, jelikož chceme zachovat náš koncept top 5, ale 5 míst jednoduše nebylo dost. Ukážeme si teď ty nejlepší hry roku 2017, 10. až 6. místo. Sponzorem pořadu jsou konvertibilní notebooky Lenovo Yoga 920 v exkluzivní designové variantě Star Wars Galaktického impéria. Více na czc.cz. 10. místo, Resident Evil 7. Sedmý díl Resident Evilu se u nás objevil již párkrát a máme proto dobrý důvod. Hororové hry si vždy zakládaly na atmosféře, při které vaše krev zamrzá, kdy cítíte ten pocit strachu a čekáte, kdy na vás vyskočí nový nepřítel. Pocit toho, že jste naprosto bezbraní, i když v ruce držíte pistoli. A to vše z pohledu první osoby, který u hororových her dodnes nebyl tak moc častý. Pokud jste si ještě tedy nedali večeři s rodinou Bakerových, rozhodně doporučujeme si tuto hru dodatečně zahrát, protože zážitek, který vám nabídne, vás donutí se ohlížet za sebe při každé noční cestě na záchod. 9. místo, Hellblade. Slyšíte hlasy? Slyšíte hlasy ve své hlavě? Nejste mentálně v pořádku. Celý svět není v pořádku. A hlavní postava hry Hellblade ví to samé. V této hře totiž nebojujete s normálními nepřáteli, ale bojujete sami se sebou. Nejedná se tak rozhodně o normální hru, kterou můžete jen tak kdykoliv zapnout, ale musíte se ponořit do tohoto světa. Vcítit se do hlavní postavy, která taktéž není mentálně v pořádku. A musíte se dostat ven. Je sice pravda, že tento titul neměl naprosto perfektní skóre a sem tam se najdou menší problémy, ale my bychom vám ho okamžitě doporučili. 8. místo, Night in the Woods. Je pravda, že poslední dobou adventury nejsou již tak na vzestupu, jak bývaly dříve. Ale když to vyjde, tak vás čeká pořádný zážitek. Night in the Woods vám nenabídne perfektní pohádku, jak by roztomilý vzhled mohl ze začátku vypovídat, ale vhodí vás do vcelku zajímavé reality, kdy jste byli právě vyhozeni z univerzity a vracíte se poraženě do malého městečka Possum Springs, které můžete pořádně prozkoumat. A to je taktéž hlavní část hry. Prozkoumávání světa tak zvláštního, avšak přitom tak realistického. 7. místo, Prey. Vesmír je temný a záhadný a možná by to tak mělo zůstat. Pokud totiž začnete pracovat s něčím, co je nad vaši hlavu, věci se mohou vymknout kontrole. Ze začátku Prey vypadá jako klasická akční střílečka, avšak brzy zjistíte, že v sobě skrývá mnohem více, než by se původně zdálo, a začnete rychle mít ten podivný pocit, který dříve dokázali nabídnout hry jako je Bioshock a Dishonored. Dostanete totiž možnost využívat různé schopnosti ve váš prospěch, abyste nebyli jenom lovná zvěř, ale aby se z vás samotného stal lovec. 6. místo, Cuphead. Slyšeli jste už o hře Cuphead? Pokud ne, nejspíše jste strávili celý rok někde v jeskyni, a proto nám dovolte vás přivést do kontextu. Ve hře Cuphead hrajete za malého hrníčkového kluka, který prohraje svoji duši ve hře s ďáblem a snaží se jí dostat zpět. Jedná se o klasickou akční arkádovou skákačku kreslenou ve stylu animáků z 30. let a je rozhodně dosti těžká. Jako vážně hodně těžká, což dokázalo přilákat naprosto novou generaci let's playů a lidí ničící své klávesnice. Chcete pořádnou indie výzvu? Zkuste Cuphead. 5. My doufáme, že se vám toto video líbilo, protože pokud ano, budeme rádi, když dáte like, napíšete komentář, budete sdílet anebo odebírat. A nebojte se, naše 5. až 1. místo bude vyhlášeno již brzy.